Vážení a milí, dnes vás tady vítám se Zuzanou Štrisbírovou a Marcelou Zachovalovou z knihkupectví Dlouhá punčucha v Brně. A já bych se prvně chtěla zeptat, možná Marcelo, povíš nám o tom, jak a proč vlastně vzniklo vaše knihkupectví? Ráda. Moc vás zdravím taky. A Dlouhá punčucha vznikla nejvíc jako z naší lásky ke knihám. To musím říct, že jsme se Zuzkou obě dvě vášní čtenářky a moc rádi jsme četli i svým dětem. Tenkrát jsme byli na mateřské ještě. A dělali jsme si přehled o tom, jaké knížky se nám líbí, jaké fungují, jaké nefungují, jaké vychází vlastně. A už jako rodiče jsme se vlastně potýkali s tím, že k těm nejlepším kouskům je docela těžké se dostat, objevit je na stránkách různých nakladatelství, vůbec se o nich dozvědět, protože většinu nabídky válcovala taková ta masová produkce. Když jste přišli do knihkupectví, tak vám nabízeli pořád to samé, když jste se zeptali. A tak jsme se rozhodli, že by mohla být zajímavá služba a cesta vybrat to nejlepší a soustředit to na jednom místě. Vůbec nezapomínat to ostatní, ale toho ostatního je všude jinde. A u nás by bylo dostání jen to nejlepší. A když jsme se do toho pustili, tak jsme nejdřív museli zjistit, jestli o něco takového bude zájem. Tak jsme první asi 3/4 rok jezdili se stánkem, hlavně přes léto, v divadle Polárka ve foaje. A ta odezva byla velice příznivá. Zjistili jsme, že si můžeme dovolit trochu zariskovat a opravdu to knihkupectví otevřít v Brně na Jiráskově ulici, v kamenné podobě, takový náš sen si splní. A to jsme udělali a od té doby tam za námi může kdokoliv přijít a zeptat se nás, co bychom mu doporučili, a snažíme se vždycky najít tu správnou knížku pro toho čtenáře, co vlastně hledá, co by ho bavilo. A do toho výběru, který nás najdete, se samozřejmě hodně promítá náš osobní vkus. Že sice říkáme, že je to to nejlepší, ale asi přesnější by to mělo znít tak, že to je to, co si Zuzka a Marci myslí, že je nejlepší. Výborně. A Zuzko, co vlastně tady všechno děláte? Marcela už naznačila, že poskytujete rady a pomáháte lidem vybrat přesně pro ty jejich děti, co přesně by se jim třeba líbilo, co je zajímá. Jaké to všechno, jaké vaše, vy máte obrovský rozpětí těch vašich aktivit? No, myslím si, že obě se shodneme na tom, že nás jako od samého začátku na tom prodeji knih, nebo nechtěli jsme prodávat jenom knížky v tom smyslu, že budeme knihkupkyně, které ale právě tam knihkupci doporučují to, co se líbí jim. Je pro nás důležité být v kontaktu s těmi dětskými čtenáři, tedy s těmi, pro které jsou hlavně ty dětské knížky určené. Takže nás baví se s dětmi potkávat vlastně i mimo knihkupectví a zjišťovat, jak na tom vlastně jsou jako čtenáři a co je baví číst. Často to jsou knížky, které právě třeba u nás knihkupectví nenabízíme, ale alespoň o nich víme. A víme o tom, že potom jako můžeme doporučit dětem, které třeba se rozečítají a chtějí i jiný druh literatury, než co nabízíme u nás. Takže můžeme doporučit i to, co tam jako nemáme v obchodě, ale víme o tom, že to mezi dětmi jako frčí a má ten potenciál to zaujmout. Takže ta zpětná vazba na to, co děti čtou a které knížky je baví, tak je pro nás nesmírně cenná, protože potom si myslím, že můžeme doporučovat o to vlastně lépe a zasvěcení. Zároveň ale právě na besedách s dětmi, anebo já mám i jako pravidelné čtenářské kluby na základní škole, kdy se s těmi dětmi setkávám pravidelně každý týden, a tady ta kontinuální práce je opravdu jako hodně přínosná a velice mě s dětmi baví. A ráda jim právě nosím knížky, na které by třeba sami nenarazili, nebo si je v knihkupectví nebo knihovně nevybrali. Ale pak zjistí, že je třeba velice baví, když je čteme spolu, protože spousta těch knih
které my nabízíme, tak jsou toho typu, že po nich třeba děti sami od sebe nesáhnou a potřebují trošku jakoby je nabídnout, otevřít ten příběh s nimi a oni pak zjistí, že vlastně mají nějakou alternativu k Minecraftu nebo k deníku malého poseroutky, že vlastně můžou číst i něco jiného. A kromě setkávání s dětmi, tak se bavíme o dětském čtenářství a o dětských knihách i s dospělými, děláme různé besedy jak pro rodiče, tak ale třeba i pro knihovníky nebo hlavně knihovnice, pedagogy, pedagožky. Tady to setkávání s dospělými a prolínání v rámci různých profesí je taky nesmírně přínosné, protože si myslím, že všichni vlastně pracujeme s těmi dětskými knihami, i když trošku z jiného třeba hlediska, ale to propojování je moc fajn a obohacující pro všechny strany s dětskými, myslím si. A kromě tady těch přednáškových lektorských činností, tak míváme taky pravidelná čtení. Začali jsme číst to v knihkupectví, nebo čte nám tam převážně Renata Muntianu, naše kamarádka, nebo taky herci, někteří herečky. V době covidu jsme přešli na online přečítání, se kterým jsme pokračovali potom i nadále, protože zase má ten potenciál oslovit mnohem jako širší publikum a měli jsme takové reakce z různých koutů republiky, že vlastně lidé si to rádi pouštějí. Takže čteme. Čteme někdy i v jiných jazycích. Naposledy jsme měli v Punčoše čtení v běloruštině třeba. Teď vlastně se věnujeme i tomu, že se snažíme sehnat knihy právě pro ukrajinské děti. Nabízíme knížky v ukrajinštině. A nevím, jestli jsem ještě zapomněla na něco z těch našich dalších činností. O českých my vyjedeme třeba na nějaký festival i mimo tu kamennou prodejnu, i když už ten čas náš si hodně vážíme a už rozhodně nejezdíme tak často jako v těch našich kočovných začátcích, tak ale občas s těmi knihami vyjedeme i někam jinam, tam jsme pozvané a kam máme chuť jet. Možná je ještě zajímavé zmínit to, co teďka trochu utichlo, protože to vzniklo právě v dobách covidu, kdy nebylo možné do našeho knihkupectví přijít osobně. To je, říkáme tomu, videonákup, kdy vlastně jsme schopné zákazníkovi, který je na úplně jiném místě, právě přes většinou WhatsApp nebo přes nějaký Zoom, co mu vyhovuje, prohlídnout s ním knížky, o které má zájem nebo které pro něj vytipujeme na základě nějakého popisu čtenáře, kterého by to mělo být. Tak to bylo v těch těžkých dobách to bylo docela využívanou možností a vlastně je to zajímavé i pro lidi, kteří se k nám do Brna pořád nemůžou dostat třeba jen, protože byli nic daleko. Určitě to je třeba zajímavé pro děti, pro rodiny v zahraničí a my jsme to samozřejmě využili, jak se známe, takže se srdečně doporučuji a je to výborná služba, kdy opravdu řeknete Marcele Zuzaně, jaké máte dítě, jak staré, o co má zájem a oni jsou schopni vám předvést, ukázat všechny ty knížky, které by potenciálně se tomu dítěti líbily. Takže to je výborná služba. Ještě musím dodat, jak jste říkali o těch festivalech, že my jsme se vlastně setkali na jak se jmenuje? V Čejkovicích. Ano, přesně tak, takže určitě se s vámi dá setkat i na různých místech, kde právě pořádáte ta setkání s dětmi a různé dílny, takže opravdu mnoho aktivit a rozhodně se můžeme připojit třeba, co je důležité vědět, že na vašich sociálních sítích to čtení probíhá, takže to se dá využít vlastně a máte i záznamy vašeho čtení, které jste vlastně už rok a něco, rok a Jo, je to vlastně všechno uložené i na našem Punčoším YouTube kanále, takže se k tomu dá vracet, je tam už skoro 60 videí, jsem to jako spočítala s dětmi, když měli domácí výuku, tak jsme si dělali počítání hodin, minut a sekund. Vyšlo nás to na nějakých jako 30 hodin vlastně čteného textu, je tam představeno asi 58 dětských knih, takže může být i dobrá inspirace, protože z hlediska autorských práv ty knihy nejsou přečtené celé, ale je to taková ochutnávka a pak vlastně rodiče můžou mít nějakou inspiraci, co číst s vlastními dětmi, tak zveme na YouTube. Ano, ano, určitě Renata Nutan je výborná, má výborný přednes, takže to opravdu nám se to moc líbí, sledujeme pravidelně, takže děkujeme.